vagy. Já mám ani tam neklidáš. A máš strach. Chceš to vzít jako normální člověk po schodech. No tak když tady sedím jsem já, tak těžko. A mi se strašně třepe ruka. Už jde na ke mně. Chápeš to, jo? Já to zkoum. Ona je normálně hlupa. Ona má hlavu nahoře. Vidím. Tak to otevři. Když padneš. Tak šup. Šup. Dolů. Je v pasti. No. Tady dolů. Tam dolů. Hele. Už je? Aha. Už jsem nepomohl. No co jako teďka ona na tým štěrku tady. Moc ne, zatím to nevypadá, kde je zase? Ty, já jsem ho nestíhal. Tady je. Mhm.